Takže čau, jsem Medý a vítám tě u nejspíš tak 20. dílu na svém kanále Fotbalový deník. Ještě nevím, jak budu videa vydávat, ale typu to tak na 20. díl. No a dneska se otevřeme mimo jiné i dva Team of the Week packy, jelikož je skvělý Team of the Week a své nemusím představovat. Je tam Ronaldo, je tam Aguero, je tam třeba Higuain a jsou tam super hráči, kteří určitě jsou hodně dobří a myslím si, že kdyby mi někdo z nich padl, bylo by to určitě super. Ale máme tady i jiné balíčky, které si dneska otevřeme. No a uvidíme, zda nám tam něco nepadne. Začneme tady tímto balíčkem, který není nějak dobrý, ale tak co? Dostal jsem mu vlastně za to přihlášení do FIFA, což nechápu, přihlásil jsem se doskrát, ale čekal jsem, že dostanu něco lepšího a kdybyste o to takový byl board, bylo by to super. Nebude to board, bude to rare karta, LZ-ko, to bude kdopak? Jerry Rodriguez. Hráč, který působil dřív v Galatasaray, si myslím, teďko vůbec nevím, kde to hraje, ten tým nějak neznám, ani mě to nějak moc nezajímá. Marek Suchý nám padl. Slavia Legend. Každopádně ten taky za nic nepůjde. No a jak říkám v každém videu, vlastně ne, tady se ani nemusím dívat na ceny, protože tady je to úplně jedno. Tady nic quicksellovat ani prodávat nemůžu. A doufujeme, že tento duplikát bude prodejný. Ano, je to prodejný duplikát. Hodíme si ho nahoru, no a podíváme se na další pack. Druhý pack v tomto pořadí otevřeme hned potom, co nafejkujeme FIFA pointy, však to znáte. Takový to náš fake. No a dáme si tento balíček, jelikož to není tak dobrý, prvotřídní balíček hráčů Electrum. Bude tam něco? No walkout. Dneska se nedaří, ale board, to je z tohohle backu dobrý, Francie, PZ-ko, Marseille, to je ještě pájet, ne? Tován, 84 over hráč. Tak to je pěkný, tento hráč je sice prodejný, ale já ho prodávat nebudu, jelikož tomu nemám. A je tu Denis Suárez v Arsenálu. Wow, tak to je pěkná kartička, tak to je hodně pěkný. Boli ho hodím na transfák, no a je tady, koukte zajímavý, že nám padlo z těch 6 rare věcí, nám padlo 5 rare hráčů zlatých, což je dobrý, jsem docela úspěšný. Nebude tento borec s kolím na něco stát? No, nebudu to tady dělat před vámi a pak až to vyhledám, tak se vám ozvu. A teď je tady to, na co většina z vás asi čeká. Mimochodem po tomto otvírání bude ještě další otvírání, to nechám na jindy. Teď otevřu tyto dva Team of the Week packy. Kdyby tam bylo aspoň v jednom z těch packů walkout, tak by to bylo fajn. Začneme třeba tím levým, je to asi jedno. Já už nečekám nic, protože je ten walkout, hele. Walkout, takže 84 plus player. Kdo pak tam bude? Německo? SZ-ko Brandt. Ano, je to Leverkusen a je to Julian Brandt. Tak to je fajn, hlavně aby nám s tom druhým packu nepadl znova, to by mě fakt naštvalo. Ale my ho přesuneme do klubu a máme tady ještě jeden pack. Asi nebudeme nějak otálet, zkusíme co nejvíc FIFA pointu nafejkovat, úplně co nejvíc to jde. Zrušíme to, no a pojďme na to. Tady už walkout nečekám. Ano, walkout, tak to skipujeme, nebudeme se na to ani koukat. Typu něco hodně špatného, typu Raida, Aida. Ty vole, tak kdyby se hrál na typování, tak jsem šéf, ale bohužel na to se nehraje. Na druhou stranu je to Inform z Premier League, což se určitě hodí, no a já teďko musím dostavit nějaký SBCčka, pak se vám opět ozvu. Takže dámy a pánové, právě dostavujeme pana Marka Arnautoviče. No a já tedy odesílám první challenge, tady si můžete podívat, jak jsem to já postavil. Můžete to udělat podle mě, pokud to uznáte za vhodný. Odesílám už to, dostanu za to jaký balíček? Myslím, že prvotřídní balíček hráčů Electrum, což není špatný pack, ale my z toho vyskočíme, otevřeme to pak až najednou. No a pak tady je Bezem, který taky odešleme, tady si můžete podívat, jak jsem tomto. Koupil jsem Kostu, Aspaše, Asensia, Alissona, Aspelikuetu, Navase a Thiaga, takže je naraz 2, 3, 4 hráče jsem měl v klubu. Vlastně všechny vysoké ratingy jsem musel kupovat, kromě tady těch 3 hráčů ve středu zálohy. A Nacha, to jsem měl taky v klubu, takže to odešleme. Doufám, že Marko bude hrát dobře. Tady dostaneme prvotřídní balíček zlatých hráčů, což nemusí být špatný pack, což je, jako nevím jaký pack. Ale my se podíváme na animaci Marka Arnautoviče. Vidíme walkout. Arnautovič, tady vidíme, že se krásně začervenalo kolečko Rakousko, hrotový útočník a Marko Arnautovič 87, 85 rychlost, 87 střela, 84 přihrávka, 87 dribbling, 51 obrana a 87
fyzika. Takže tohleto odešleme přímo do aktivní sestavy, nebo takhle do klubu, a já během večera prodám toho svého a na Salaha to bohužel nevyjde, ale kdyby teď něco padlo, tak by to možná mohlo být. Uvidíme. Jdeme na to. Máme tady první balíček. Oba dva tyto balíčky jsou velice slušné. Vzhledem tomu, že jsem do té SBCčky dala tak cca 100k, tak ty peky, ty ceně docela odpovídají. No a my začneme tady tímto balíčkem. Se kterým nám dneska padl zatím jen board. Tak uvidíme, zda se to zlepší. Nezlepší. Nebude to walkout. Dneska ten peklek tam není, ale bude to aspoň board. Bohužel ne inform, ale obyčejný board. Kolumbijský heučko. Falka 84? 85ka. Ty vole, dobrý, to beru. 85 Falcao, výborné. To není vůbec špatný. Z takového balíčku, to je skoro jak takový levnější walkout. Je tady Lingard, Ganduzi. Kolik? 1500, ale ten nějakou tu hodnotu mít bude, toho si hodím na transfer list. Tyto dva borce tam hodím samozřejmě taky. Tady těm hráčům projedu cenu, no a následně se vám ozvu. Tak jsem to propočítala, kdyby nám něco menšího padlo, nějaký levnější walkout z tohohle balíčku. A kdybych poprodával, kdybych prodal toho Arnautoviče z nějakou 70, pak získal těch 44 nebo kolik tisíc z těch Division Rivals, tak bych možná na toho Salaha ještě měl, ale je to fakt na hraně. Spíš asi ne, ale to by něco z tohohle peku muselo padnout a dneska mi zatím nepadlo vůbec nic, ať už ve víkendovce nebo v těch balíčcích, jeden jediný walkout a to byl Inform v tom Inform peku. No a kdyby tady něco padlo, bylo by to super. Pojďme i jej, pojďme něco dobrýho. Dneska tolik paků a vůbec nic z toho noboard. Ty vole, tenhle pack opening je mega špatný, dneska to nepadá. SOčko italský, 82 Romagnoli. Ty vole, dneska to je fakt bída. Dneska nic, ať už ve víkendovce, nebo tady v těchto odměnách. Vůbec, ale vůbec nic, takže já se podívám, za kolik prodám toho Arnu, no a pak se vám ozvu. Takže když se nedaří ve víkendovce, tak to zkusím aspoň tady v balíčcích. Momentálně mám bohužel 1-3, což je fakt hrozný, ale je tam smůla hlavně, bohužel není to fakt moje chyba. Já fakt hraju docela solidně, ale Salah nulovej, Auba nulovej, Arna docela dobrý, Anderson v pohodě, ale teď se podíváme na dva piky. Kdyby tady někdo padl, vůbec bych se nezlobil, ale aspoň 83 rating, pojď. Jo, je tady Mkhitaryan, to beru. Ale jo, mám ho prodejnýho. Takže to je výborný, beru tady Enrique a Mkhitaryana. Tady ho rovnou vyměníme, tak to krásně. A druhý player pick, pojď zase 83. Sorry, OK, to beru, nevadí. Nemůže být každý den posvícení, je tam jedna 84, což je pěkný. A tady mám tři balíčky, jsou to sice hrozně špatný balíčky. Jeden z nich je Silver hráči pack, já tomu říkám takhle, nebo balíček stříbrných hráčů, to skipneme, tady nemůže nic spadnout. A já zkontroluji ceny a pak se vám ozvu dalšího balíčku. Jdeme na další dva balíčky. Jsou to opět strašně špatný balíčky, tady se nedá čekat ani board skoro. Jako ty merký matchup, co tyko EA vydává, to je fakt hrůza, skipneme to, to nemá cenu ani koukat. Frontal, ale fakt jsem tyko naštvaný. Kvůli té víkendové lize. Je tady Kleins Bournemouthu. No, možná z nějaký litřík by šel. Jinak se omlouvám za horší hlas, jako nevím, co se děje, ale mám nějaký divný hlas teďko. Mám tady poslední balíček. Pro tuto chvíli zase vám sem samozřejmě připojen další balíčky, ale pro tuto chvíli je to poslední pack. Prosím, je aspoň toho boarda, byť to je opět špatný pack. No, walkout, samozřejmě. No, board, hej, já dneska nemám štěstí vůbec na nic. Ve hře se mi vůbec nedaří, já ani nic nepadá. Ty jo, ale co tam bude? Maště ráno, ty vole. Dneska to nepadá, nehraje se mi dobře, ty vole. Aspoň litr tam bude, tak ho tam hodíme. No a toto by bylo pro tuto chvíli teda všechno, no. Takže já vás tady vítám u posledních dvou balíčků z tohoto pack openingu. Začneme tady tím špatným balíčkem, u toho budu klidně mluvit, vůbec to nevadí. Takže kdo pak tam bude, tam nebude samozřejmě walkout, ani board se nedá čekat, jelikož je to strašně špatný balíček. A je to aspoň rare karta. A bude to Lukaku, takže tohle ten balíček nedopadl dobře, ale to se dalo čekat. No ale tady už by něco teda upřímně mohlo plnout, jelikož jediný walkout, který jsem tady viděl, bylo z Team of the Week packu. Byť to nebyly dobrý balíčky, tak tady nějaký walkout už mohl dávno padnout. V těch player pickách to taky nebyla žádná sláva, takže tady bych se už za walkout nezlobil. Zkusíme naší metodu.
s PowerPointama. Doufám, že se poštěstí, jelikož už by to chtělo. Prosím. Není to walkout, bohužel neskončíme s walkoutem. A já jenom s boardem. Board to bude brasilský, zase Leiva. Ježíš ne, to je snad nejhorší board, Giuliano. Jenom kvůli tomu, že je ze špatný ligy. Já jsem myslel, že to je SDZ, ono je to SOZ, takže bohužel to nemohl být ani Fabinho. No a když se podíváme, je tady Patrick Šiku a Krmenčík, ty radši, který ti to nechce ani vidět. 1900, zapatě se, Chick Icon, tak já ho hodím na transfer list a pro tento opening to teda bude všechno. Já vám děkuju, že za toto video dokoukali až sem. Určitě se podívejte na moje stará videa z Fifi, budu za to moc rád. No a já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.